Jan Dobračenský, Stín otce. Část 2. Syn. Kapitola 4. Byla hluboká noc, když se Baltazara někdo dotkl rukou. Probudil se okamžitě. Byla tma, jen ohniště červeně světelkovalo od řeřavých uhlíků. Kdo mě budí? Zeptal se. Já, poznal Kašparův hlas. Vstaň, musíme jet hned. Vždyť je noc. Nemůžeme čekat do rána. Melichare, probuď se také. Oba probuzení hleděli překvapeně na starého mága, který stál mezi jejich lůžky. S kulinami v záclonách, které oddělovaly místo, kde spali v podloubí hostince, od vnitřního dvorku prosvítala hvězdnatá noc. Vždyť jsme se rozhodli jinak, promluvil Baltazar. Prožili jsme velké štěstí, že jsme nalezli nově narozeného. Máme ho navštívit ještě jednou, teprve pak jsme chtěli jet do Jeruzaléma, abychom spravili krále o našem objevu. A ty říkáš, abychom jeli hned. Musíme i hned jet. Do Jeruzaléma je blízko. Nepojedeme do Jeruzaléma. Dívali se na Kašpara stále udiveněji. Hostinec se nořil do ticha. Byli v něm jedinými hosty. Jejich koně byli přivázáni ke kůlu na dvorku. Přes závěs viděli, jak stáli se sklopenými hlavami a lehce ohnutýma nohama. Okolo ohně spalo jejich služebnictvo. Noc byla chladná. Kapky rosy posazené na vláknech závěsu vypadaly jako perly. Zcela popíráš vše, na čem jsme se domluvili, než jsme šli spát. Nechápu. Co se stalo? Slyšel jsem hlas. Čí? Anděla. Prudce vyskočili z lůžek. Co říkal? Abychom se okamžitě vydali na cestu a abychom nejeli za Herodem, protože Herodes bude chtít dítě zabít. Nastalo napjaté ticho. Pokud je to tak, řekl Baltazar, a vím, že tomu tak je, protože tvá slyšení jsou vždy pravdivá, nemůžeme odjet. Nemůžeme opustit nově narozeného, když mu hrozí nebezpečí. Oni nic netuší, bydlí sami daleko od lidí. Jestli na ně král Herodes pošle vojáky, nestačí utéct. Vojáci zabijí dítě. Nemůžeme odjet, musíme ho střežit a chránit, i kdybychom to měli zaplatit životem. Ano, řekl Melichar. Baltazar má pravdu. Obětovali jsme život hledání nově narozeného. Zemřeme tedy při jeho obraně. Probuďme služebnictvo, ať připraví zbraně. Ale Kašpar vrtěl svou bílou hlavou. Anděl pravil, nebojte se o dítě, nezemře, vy musíte odjet, co nejrychleji. Baltazar vstal a zahalil se do pláště. Když to řekl, musíme jeho výzvy uposlechnout. Musíme bez odkladu vyrazit. Jdu vzbudit služebnictvo, ať sedlají koně. Nemůžeme odjet bez placení, upozornil Melichar. Necháme tu hostinskému peníze. Jestli anděl řekl, abychom vyrazili okamžitě, znamená to, že chce, abychom odjeli nikým neviděni. Máš pravdu, musíme odjet potichu, abychom hostinského nevzbudili. Možná na tom závisí osud dítěte. Anděl řekl Kašparovi, že se nemusíme o jeho osud bát. Tak to řekl, opakoval starý mák. Vždyť nejvyššího učinil člověkem a chce ho zachránit jako člověka. Kdo to tedy je? Ten, jehož máme přikázáno ctít. Saošjant, Mesiáš, syn člověka. Nedokážu pochopit všechno. Srdce mi říká, že ho provází smrt. Co má vykonat, vykoná na útěku. A přece to byl on, koho svaté knihy předpověděli, potvrdil Melichar. A také hvězda, dodal Kašpar. To my naším lidským rozumem neumíme pochopit, řekl Baltazar. Je to tajemství nejvyššího, před nímž se v pokoře skláníme. Vsedněme na koně. Brána nesmí zaskřípat, až ji budeme otevírat. Jediné kopyto nesmí zazvonit o kámen. Lidskou opatrností musíme zakrýt všemohoucnost. On si to přeje. Vrátíme se, jako bychom nic neviděli. Svět půjde dál svou cestou, ale půjde jako člověk, jehož bok byl zasažen. Toto narození a tento útěk budou výchozím bodem. Nemyslíte také, že dobro s ním zrozené se bude rodit stále znovu? To, co nově narozený přinesl, neskončí nikdy. Lidé budou umírat, trůny budou padat, hvězdy budou vyhasínat, ale on stále zůstane v lidských srdcích. Vždy slabý, smrtelný, ohrožený a věčný.